prostě to DJ vnímám dost taky jakoby šamana, že jo, v momentě, kdy prostě řeknu, že ta technoparty je rituál, tak ten DJ tam předkládá něco, čím ovlivňuje všechny ty lidi, co tam je. A nemyslím tak jako samotnou tu muziku, ale spíš prostě tou atmosférou a tak dále, kterou on vlastně vytváří, ale zároveň on není jediná ta tím hybatelem prostě tu party. Vlastně jakoby v šamanistických setkáních a v rychlým rytmu to už bylo od věky věku a vlastně techno jako takový ten začátek byl navrátit se zpátky tady k těm kořenům a pomocí repetitivního beatu se dostávat do určitých stavů extáze, takže si myslím, že ta prvotní myšlenka je tohle a pak to, že se vyvíjí už i ta muzika samotná, elektronická, tak jako se to prostě takhle smíchalo a každýho baví nějaká jiná složka, někdo se, já nevím, stripuje a je někde jinde, někdo někomu stačí jenom hudba a ta ho pošle někam jinam a je to vypnutí, je to určitý relax, který jakoby my potřebujeme a je to něco jiného než jít do nákupáku a strávit tam 6 hodin, že jo. Takže je takový útěk z té reality. Útěk ne, je to takový koření k tomu, aby jsme si pročistili hlavu a mohli pak zase s veselou myslí pokračovat ve všech dních. Přesně tak. To je pro mě fakt ten rituál, prostě dostat se do nějakého stavu tranzu, jakoby. Kdy tvoje vědomí je napojený jenom na ten repetitivní beat, že jo, prostě teď tohle, to je člověku vlastní, teď bubnovali prostě lidi před 10, možná víc, ti tisíci lety a ať už prostě to jsou Eskimáci, ať jsou to Indiáni, ať jsou to prostě Afričani, ať to byli Číňani a Mongolové po celém světě, prostě všichni mlátili do těch bubnů, aby prostě to člověka k něčemu posunulo a evokovalo. Mě taky to prostě kamarádi vidíte, ale ať si nemyslím, že prostě jsem nějaký hustý šaman, já to vím, prostě já, jak jsem říkal, nejsem jogín, Shaolin, Indián, šaman, nic takovýho, ale rozhodně mě tyhle ty věci táhnou a přitahujou, že jo. Stejně právě jako to odmítání té společnosti, to být trochu jiný, prostě nejít s proudem, mě to, uniformita mě vadí prostě. Pomáhá k relaxaci, jako hele, moje mamka kouká na Ordinaci v Růžový zahradě, vezme mozek, vyndá ho, dá do šuplíku. Já zajdu sem, slyším to, vyndám mozek, nechám tu tělo bloudit, mysl je naprosto nezávislá na tom, co tam dělá moje tělo a užívám se jak fyzicky, v rámci toho, že tam drsám před bednama, tak prostě mentálně a psychicky, v rámci toho, že prostě potkám lidi. Tak já jsem se dneska přijel hlavně kvůli tomu, abych vypadnul z hrozný Prahy za přírodou trošku, i když v Mouzovkách. A hlavně se jsem přijel bavit za kamarádama. Jsem dneska přišel, protože jsem chtěl potkat tady lidi, který je příležitost se s těma potkat se všema. Prostě potkají se tady úplně všichni, lidi, kteří se neznají. Prostě ta muzika mi momentálně jakoby, tak nějak úplně není podle mýho gusta, což bylo úplně jakoby na mě na prvním místě, ale spíš je to o tom, že se tady pokecám prostě s váma. My tady rozumíme si a je to tady takový
neřekl bych ani jakoby komorní, ale je to prostě letošní jako, je prostě závisí, kde seš, prostě řekněme, jsme dneska prostě na tom jakoby prvním openéru a tady prostě víceméně to, jsou to známí známých, to znamená známí lidi, kteří to tady jakoby tvořili, že jo. A tím pádem to tady asi jakoby svým způsobem jsem a baví mě to. Baví mě to i přesto, že to není hudebně to, co bych jakoby já chtěl. Jedna z těch věcí je samozřejmě prostě to moje vnitřní uspokojení, že mě to strašně baví, prostě muzika mě baví, baví mě ty dekorace, baví mě tam ten rituál, baví mě tam ty drogy, radši budu říkat substance, ať prostě, protože většinová společnost to vnímá jinak. Baví mě tam 8 hodin v kuse skákat a tancovat, takže je to forma i sportu, že jo. Dneska jsem sem šla proto, protože tady hrajeme naše skupina lidí, náš sound systém Mandala, vlastně tady má stage spolu ještě s dalšími lidmi a děláme party už nějakou dobu, mám ráda určitou svobodu, která na party je, mám ráda teda, že mám ježdění na louky v létě, že tady to je přece jenom hala, není to tak pěkný jako v přírodě, ale rozhodně je to fajn. Prostě vždycky se to nedělá v lese, že jo? Tak prostě někdy se to dělá ve starých opuštěných prostě budovách, nevím, hangárech, prostě skladištích. Tak to mi přijde na tomto kouzelný, že prostě zase tam nehledáš už jakoby úplně to vracení k přírodě, ale zase se tam vracíš v historii, prostě co vyrobil člověk a obdivuješ to, co prostě bylo někdy funkční. A dnešní doba na to už kašle, prostě, i když to prostě může být nádherný prostě flag, nádherná budova, chátrající a ty lidi na to kašlou. Proč to nevyužít, nebo proč na to nějak neupozornit, proč tam ty lidi nepřitáhnout a nesnažit se tam prostě navodit nějakou tu pěknou atmosféru. Aspoň na víkend, na noc prostě vdechnout zase život, no. Takže prostě si řekneme, že seženeme prostor, řekneme si, že tam uděláme party a chceme vlastně se setkat s lidma, který máme rádi, se kterými ty party děláme, které rádi vidíme. Jsou to lidi z Moravy, vlastně z celé České republiky, takže se tam sejdeme a ty lidi přijedou přes známí, taky na internetu funguje určitá propagace, ale není nějak masivní ani placená reklama. Všechno si to dělá člověk sám, je to prostě do it yourself. No tak dřívá věc to bylo, že jo, jenom z letáků prostě, že jo, z ruky do ruky sami zdát. Pak přišla doba internetu, že jo, a v nějaký době, kdy člověk prostě začíná, tak ho nikdo nezná, že jo, takže prostě ta propagace a podobně je nějak nutná. A já, jako můj sen byl prostě dostat to zpátky, a samozřejmě furt je dostat to zpátky prostě tak, aby se to fakt šířilo jenom šuškandou prostě mezi lidma, no. A doufám, že jakoby se k tomu postupně začínám vracet, že jo, protože tam je dost provázaný i ta ekonomika těch party, že prostě, že co si budeme napomínat, jsme prostě studenti a těch peněz moc není. Ale zároveň to nechceš dělat pro ty peníze, takže jak čeho to vzniklo prostě to, že jo, tak hippíci se rozšířili s tím, nebo jakoby rozšířilo se, tenkrát bojovali proti té válce, že jo, ve Vietnamu tuším, že jo, a k tomu měli to LSD, pak prostě v těch 80. letech vymysleli prostě extázy, že jo, takže tam se rozšířilo v Anglii prostě ty acid house-ový party prostě v těch skladištích se rozšířila vlastně ta elektronická muzika. No a vlastně tenkrát byly jakoby ty velký kapely prostě známí, byly ty festivaly s kapelama a vlastně celou kapelu mohl zastoupit jeden DJ prostě, takže na těch festivalech prostě dostávali prostor právě takhle DJové, protože byli levnější k pronájmu a v podstatě prostě pustili taky muziku. No a zase to bylo o těch vstupech, o tom prostě omezování. No, takže pak prostě
začali bojovat proti tomu konzumu, no. Prostě řekli si, hele, takhle to nechcem, prostě nechceme být za plotama s bodyguardama, prostě chceme být jinde. Je to subkultura, já ji za ní považuju, ale prostě já už jakoby vlastně nevím, čím se vymezuje prostě, víš, nebo jako vždycky jsem měl za to, že ona se snaží, nechci být nějaký extrémista nebo takhle, ale pořád by měla být jako něčím radikálnější, upozorňovat na nějaký nedostatky a celá ta společnost jakoby mi přijde, že to už je prostě jako kolikrát banda pražských lidí prostě, který si přesně jedou udělat jenom pěkný víkend, ale prostě pak se zase vrátí do toho konzumního způsobu života, no. Ale prostě zase jako... Takže myslím, jako, že... Neříkám, že zatím jsem sám jiný prostě, já jenom prostě bych rád jednou z Prahy, nebo doufám, že jo, tak jako prostě člověk si musí za těma svýma snama jít, aby prostě něčeho dosáhl. Oni sami nepřijdou, i když často jo. Subkultura už dávno není to, co bývala, jenom bohužel prostě ty lidi tomu dospívají až teď a uvědomují si, že už to dávno skončí, že už to nejde dělat tak, jak se to dělalo. Myšlenka původní byla o tom, že to je něco jiného. Jo. Něco jiného ty vole před 15 rokama bylo, že někdo ty vole na louce postavil bedny a začal hrát jakousi hudbu, která v té době neexistovala a bylo to něco ty vole asi jako Sex Pistols vole ve 80. letech. Jo. Najednou určitý lidi vole se oddělej a jdou úplně jiným štylem. A ten štýlek je ty vole, že se dostanou ty vole do nějaký, ne komerce, komerce je špatný říkat obecně ty vole v tomhletom tématu, ale dostanou se do té linie, kdy zjistí, že ti můžou vydělávat prachy. A to je ta rozdílná větev. Máš takhle ty vole větev a jedna větev je, která to dělá pro zábavu a druhá větev je, která to dělá proto, že zjistila ty vole, že ti může ty vole vydělávat nějaký peníze. A tam se to prostě láme. Protože lidi jsou majetnický, to... Všude jde o peníze, nikdo nemá moc peníze a nikdo už se nedokáže bavit tak, že by dokázal z ostatních zdrojů dotovat to, že budu dělat akce pro ty lidi. A hlavně to ani tak nebylo jenom o těch penězích, že se to dalo postavit z ničeho, když už někdo měl doma ten opět, někdo přines tohle, ale dneska jsou všichni hrozně vázaný na peníze, to je to někdo na tom situací, to je ekonomické. Jako peníze samozřejmě, bar, prostě nějaký proděly, prostě jsou skládačky, prostě klasika, no. Co nejvíc věcí na tom baru mít sortiment, prostě ať ty lidi uspokojíš. Nemáš tam oči, tak to pak lidi nebylo vidět. Já vím, no, tak jako asi říkat prostě, že člověk nedělá úplně legální věc a prodává prostě sem tam nějakou trávu nebo takhle. Prostě bez toho by to nešlo, jako. To by pak člověk musel začít dělat party prostě tak, jak pro mě je to nepřijatelný. To, že si přivezeš prostě zahraniční hvězdičku, na kterou nalákáš lidi, děti tam přijde hodně, protože ty na to slyšej a já nevím, no, já se snažím prostě ty hudebníky nebo hudebníky DJ prostě a lidi, co skládají muziku, hledat hlavně tady v tom svém okolí v Čechách, protože si myslím, že nejsou oni horší než ty z toho světa, akorát prostě nejsou tak známí, nemají takové možnosti. Tady ta Slesna si přála zahrát tuhle tu desku. Tak jsem jí přišel. Písnička na přání. Že jí to jdu zahrát. Musím poslouchat. Takže... Moje deska. To si přines hrana? A zároveň mě to dokáže jako naplňovat, že je znám i jako lidi, než prostě někomu napsat, hele, přijedeš, jo, přijedu, přijede, dám ti prachy, on zahraje, všichni jsou z toho happy, hahaha, a on zase jede domů a... A prostě když vidím, co všechno obětujou tomu, aby prostě zahráli vlastně cizím lidem a že z toho prostě nemají žádný výdělek, tyho, dělají to prostě na svý náklady a kolikrát prostě ta kalba je fakt ztrátová, to jako jsme zažili prostě loni. A já jakože prostě nejsem DJka, tyho, nemám prostě peníze na to, abych třeba nějak do toho sandu přispěla, ale snažím se prostě pomáhat, co nejvíc to jde, takže znamená to, že prostě když můžu vypadnout z práce brzo, tak prostě jedu, postavím, pomůžu jim postavit, tak samozřejmě bedny netahám, protože jsem holka, ale tak já nevím, prostě rozložení nějakých stanů a
snažím se pomoct prostě jak to jde a vím, že jedna kalba byla hodně, hodně ztrátová a prostě domluvili jsme se, že lidi jakoby, co do toho soundu vlastně nepatří, nehrajou, bedny nevlastněj, ale rozhodli jsme se, že přispějeme prostě na tu ztrátu. Že... Nechci tomu říkat underground, protože prostě spíš je to alternativa, se to vytrácí tady to a začíná se to přizpůsobovat té formě toho, jak funguje prostě ten mainstreamový, ta mainstreamová zábava, festivaly, prostě koncerty a tak dále. Prostě to, co tenkrát byl ten underground, to je dneska prostě mainstream, ale zase se nebojí, prostě ten underground dneska existuje, akorát už je to prostě opatroníš ještě. Jako nemám už potřebu být vidět, nebo fakt v tom hledám nějaký ty hlubší věci a la rituál návrat v přírodě a tak dále. V podstatě jakoby moje srdce potom prahlo. Jsou prý studie, které jako mají zjištění, že člověk, když se tomu hodně poddá, takže dokáže jako synchronizovat tep srdce prostě s rychlostí toho, jak bouchá ta muzika, no, takže prostě... To je od tvýho srdce? Jo. Jako tahle muzika je od tvýho srdce? Jo. Tak jako u všeho prostě dobrý, zvlášť
stát, jo. Tam každý musí znát ty své schopnosti. A teda, abych se k tomu dostal, tak prostě, když pak tyhle ty látky, teda, dejme tomu drogy v Čechách, dělíš teda na nějaký ty stimulační, že jo, pervitin, speed, prostě tyhle ty, což jsou pro mě sračky, tak pak prostě máš ty druhý takový víc spjatý s tou přírodou, prostě víc stíhnoucí k tomu rituálnu, prostě podobně jako ty šamani, že jo. Většinová společnost vnímá látky, drogy prostě jako špatnou věc obecně prostě od základu a já si myslím, že je nutný to prostě dělit. Ale jako tím jako rozhodně neubírám zodpovědnosti vlastně jakoby toho techna, protože prostě to svým způsobem i o těch jako drogách je, že jo. Prostě od toho to je, že svobodně ty si to tam můžeš dát a pak den v kuse tancovat, prostě nikdo nehodnotí tvý pohyby, to jestli prostě tancuješ tak, že skáčeš jako v opice, nebo že prostě skáčeš a padáš a zvedáš se ze země a opakovaně zase padáš a zase se zvedáš a zase padáš, a nebo prostě jestli tam předvádíš nějaký maskulině erotický pohyby směrem k repráku, že jo, nebo prostě jestli se tam jenom rozpůjíš. Že jakoby mrdají bedny, říká se to, omlouvám se za slovo zprosté. Termín, je to termín, techniku. Jo, je to termín a vlastně oni oblejzají ty bedny v tom svém rauši, ale pokud tím to dělá dobře a neníčí aparaturu, tak ať se to dělají, že jo. No jasně, tak prostě mám rád takoby LSD, že jo. Mám rád další halucinogeny, prostě houby v českým nebo zahraničním. Ale prostě pořád z toho je ta dýchá ta příroda nějakým způsobem, prostě nemyslím si, že to je něco proti ní, nebo i truku v ruce s ním. Věřím v ty party, co děláme, prostě, že mají ovlivňovat všechny tyhle ty prostě věci tak, aby to prostě člověku přinášelo svým způsobem uspokojení a radost. Jsi byl absolutně na hovna. Dobře, protože jsem ty vole stavil stage, stavil jsem ty vole bedny a snažil jsem se ty vole nějakým způsobem přispět k tomu, tyhle, aby to tady bylo dobrý. Už pro psy, nebo pro lidi, ty vole. Pro psy hlavně. Styl vyznáváš. Já tu energii prostě chci za ten zážitek investovat prostě. Mě to nebolí, mě to baví, já se tím realizuji. Já myslím, že to je jedno, prostě dělám něco, co dělám. A baví tě to? Strašně mě to baví. A jsem rád, že to můžu dělat.